19. července roku 2007 došlo k tomu, že jsme oficiálně zahájili výstavbu novostavby veřejné splaškové kanalizace a objektu ČOV v Kravařích. Tato investice a stavba bude stát okolo 500 milionů korun, to znamená 500 milionů. Prakticky budou s tím postiženy v této chvíli, protože budou vykopové práce, budou přípojky se dělat, oprava komunikací, chodníků, všech těles, kterých se to bude týkat v celém Kravaři. Samotná budova čistírny bude postavena na Koutských loukách, to znamená, nebude vlastně tato budova nebude nějakým způsobem zatěžovat provoz nebo omezovat provoz v Kravařích. A samozřejmě i do budoucna, pokud se bude provádět čištění odpadních vod a tak dále, tak je to mimo, dalo by se říct, zastavěnou část Kravař. Dopoledne, stále ještě dopoledne, vítám vás jménem zastupitelstva města a jménem Rady města Kravaře. Při příležitosti zahájení novostavby veřejné splaškové kanalizace a objektu čistírny odpadních vod. Vás poprosím, abyste se pomalým krokem rozvážným pravou nohou všichni čtyři vydali ke kamenu. V tuto chvíli, dámy a pánové, poklepeme na základní kámen novostavby veřejné splaškové kanalizace a objektu ČOV v Kravařích. Teď. Ještě si poklepejte, ještě trošičku. Věřím, že to všechno zvládnou a že za 2 roky, až se tady setkáme při kolaboraci celé té stavby, že si všichni řekneme ano, udělalo se tady kus práce pro životní prostředí a zvládlo se to bez vážných problémů a komplikací. Ať se všechno vydaří. Ať se dílo podaří. Byli pozváni tady hosté firmy, které nám budou stavbu zajišťovat, správce stavby, zástupci kraje, ministerstva a další hosté. Byl zajištěn taky kulturní program. V kulturním programu vystoupili mažoretky z Horní Lhoty. A básnířka místní paní Lidie Rumanová. Čističko, čističko, chybíš na malíčko, kanály u cesty zavání při dešti, jak si láž vězede. Elce, pelce, půlce, Kravař, ty kanály zavání, druhá půlka za zlaté říže nastane kopání, ale všichni už se těší, že se zbaví prokletí, a čistička u nás bude v tom 21. století. Myslím si, že tady mohlo být takové 200-300 lidí.